Kolotoč v Letenských sadech naproti Národnímu technickému muzeu je nejstarší dochovaný podlahový kolotoč. Skutečně ve spolupráci s kolegy památkáři nejenom z Čech, ale i z Německa, Francie a Spojených států se nám podařilo dokladovat, že to, co na tom kolotoči je dneska velmi ceněno, je skutečnost, že tento kolotoč se dochoval jako nejstarší na světě. Všechny kolotoče, které po Evropě znáte, ať už je to pod Montmartrem v Paříži, nebo kolotoč v New Yorku, tak jsou zařízení daleko mladší. Ten pod Montmartrem je zhruba o 10 let mladší než ten náš letenský. A ten v New Yorku je z roku 1929. Takže skutečně primát letenského kolotoče je zcela jednoznačný. V roce 2004 kolotoč v kritickém stavu získalo Národní technické muzeum, které provedlo nejnutnější záchranné práce k zakonzervování této jedinečné památky. Letenský kolotoč fungoval až do roku 2006, kdy se točil naposledy, kdy vzhledem k havarijnímu stavu veškerého zařízení bylo nezbytné ho odstavit. V roce 2005, tedy necelý rok předtím, se podařilo Národnímu technickému muzeu díky podpoře Ministerstva kultury České republiky tento kolotoč zakoupit ze soukromých rukou. Je nesmírně zajímavé, že celou éru socialismu kolotoč byl ve vlastnictví fyzických osob. Pravděpodobně soudruzi neměli při znárodňování kolonku kolotoč, takže to asi neuměli. Takže skutečně ten kolotoč celou éru socialismu zůstal v soukromých rukách. Te dvě dámy, které se tomu kolotoči věnovaly a udrželi ho vlastně až do dnešních dnů, protože možná, kdyby ten kolotoč byl znárodněn, tak možná už bychom dneska o něm hovořili v minulém čase. V nejbližší době plánuje Technické muzeum opravy stavebních částí. Finance na opravy však nejsou dostačující ke zprovoznění kolotoče. Proto z podnětu starosty městské části Prahy 7 Jana Čižinského ve spolupráci s ředitelem Národního technického muzea Karlem Xandrem a za účasti dalších organizací vznikla iniciativa, prostřednictvím které by se shromáždily finanční prostředky také na opravu schátralých koní, bez kterých zprovoznění kolotoče není možné. Tiskové konference, která se konala 22. prosince 2014, se zúčastnili generální ředitel Národního technického muzea Karel Xandr a starosta Prahy 7 Jan Čižinský. Spolu s nimi radní hlavního města Prahy pro oblast kultury a památkové péče Jan Wolf, předsedkyně kulturního výboru zastupitelstva hlavního města Prahy Eliška Kaplický-Fuchsová a vedoucí tiskového oddělení Ministerstva zemědělství Radek Melichar, kteří představili plán na zprovoznění. Sešli jsme se proto, abychom získali prostředky na opravu koní letenského kolotoče, protože již jsou prostředky na opravu té budovy toho kolotoče a pochopitelně velmi těžko bychom vysvětlovali, že kolotoč je opraven a nejezdí kvůli těm figurínám koní. Společně deklarovali svůj závazek podpořit obnovu celkem 5 koní, které tvoří dominantní prvky kolotoče. Pro rekonstrukci zbývajících koní se nyní budou hledat další partneři z veřejného i soukromého sektoru. Zřídili jsme společně s Národním technickým muzeem transparentní účet, kam mohou občané přispívat a samozřejmě sponzoři nebo instituce také. A dnešní den se podařilo tedy vybrat bylo přislíbeno, že se vybere na 5 koní, tedy zbývá 15 koní, které je potřeba zrestaurovat. Přítomným zástupcům sdělovacích prostředků byl představen také nový orchestrion, který nahradí ten původní. Ten byl ukraden spolu se zvonem v roce 1994. No, není to ovšem orchestrion, který původně v kolotoči byl, protože
víte, v roce 1994 ten původní byl ukraden a nikdy se nenalezl, takže nám se podařilo v letošním roce zakoupit nový stroj pro kolotoč, je to Orchestrion Atlantic, a i když sice přesně neodpovídá tomu orchestrionu, který tam původně byl, tak je dobově identický a do kolotoče tedy může zcela bezpečně patřit.